tím teda. Musím mu něco říct asi. Co mu řeknem? Tak já to natočím a jdem. Jsem tady dlouho. Zima. Tak já udělám pár snímků a poprdeli. Prostě scénku nebo něco, ne? No, jak to bude dobré. Je to tam nedají. Takže myslela jsi to, tak to bude asi dobré. No já už jsem, já už jedu, víš? Tady se trénuje, pilně. Honzíku, máš těch koulí dost? No, vrskni to tam. Se ukáž. Jo? Tu melodie, jo? 4, 5, 6, 7, ano, je to doma. Já jsem přihlásil, já jsem to jako, tak s mámkou společně jsme napsali dopis a poslali jsme to tam a potom teda taťka už posílá to ostatní teda. No, protože potom došel dotazník po půl roce asi. O dotazník nebyl vůbec žádný zájem tady u nás, takže se tady válelo všude. Jsem tam to se ztratil, nebo to někdo sedl, tak jsem je hodně podobně. Vyplnil jsem to, poslal jsem to a za půl roku zase se o ně ozvali. Já jsem slyšela, že jste měli na výběr, buď ty, nebo tvůj brácha. Jak se rozhodl? My jsme si stříhali s bráchou. Já jsem prohrál. Já nevím, jak jsem to zkoušel, tak mi to moc nejde. Asi jsem udělal dobře, že jsem prohrál. Těch 6 koulí musí v určitém pořadí dostat na jeden šťouh, každou na jeden šťouh do určité jamky, jo? Takže první byla to tamta, jo, ta byla první, pak tady ta druhá, ta je třetí, tam je čtvrtá, prostě do kříže je to, tak jako, a poslední, ta sedmá, což je právě ten největší oříšek. Já nevím, tak snažím se a tak myslím, že tam malinko pokrok je, trošku jsem zlepšil od začátku, ale tak uvidíme ještě čas do středy. No já to vidím tak, že ta hra není tak jednoduchá, jak vypadá a je tam hodně náhody, ale ten trénink potřebuje. Ale některé věci se skutečně nedají natrénovat za týden. Například tady ta poslední koule, ta zavazí profesionálům. Jo, takže když ten kluk to hraje poprvé, tak a třeba 2-3 roky, tak musí tak pak počítat náhodou víceméně, že to vyjde. Rodiče jsou úplně nervovaní, že to nezdrenuju a tak, že si to, tak já to beru tak, je to zkouška, no. Tak jako je to tak navíc něco, když to neudělám, tak nezemřem všichni a... To vůbec nevadí, nevíde, to nevíde, to vůbec nevadí. To jenom vypadá, ale to nevadí, to se to dá nic dělat, no. Tam je jiná atmosféra taky v té televizi, takže nepočítáme, že by extra jako to na 100% udělal. Když ti někdo říká, že jako pí sirup na celý rok, tak... Budeme pít dobrou vodu se sirupem. Normálně. Budeme dodržovat pitný režim. Doma. Já jsem chtěl do koupelny něco. Prchový kol potřebujeme nový a k tomu nějaké umyvadlo. Prostě nějakou takovou sérii koupelnovou. Já jsem chtěl... Máme tady počítač, ale ten už je trošku takový starší, tak jsem chtěl teda, když už počítač tak nový jako, ale tak mobilní, tak notebook. Já jsem chtěla někde se podívat, daleko.
tak jsem vybrala. Museli jsme si vybrat konkrétní zájezd, takže jsem vybrala nakonec Brazílii. Pro všechny čtyři. No tak, vezmu je, no, co mám dělat? A co si přál váš starší syn Ondra? Ondra ten původně chtěl tady něco podobného, takový ten fotbalek stolní, tak to jsme mu rozmluvili, že jako tady zase tolik prostoru není. No a tak si vybral přehrávač MP3, takovou jakousi krabičku s harddiskem. Prý. To vás prožíváte. Však já si myslím právě. Tak. Honza ukáže, jaký má pokrok. On není moc velký pokrok. Ne? No tak cítím se dobře, jako, ale no a tak pokrok si myslím, že tak malinko bude, ale nevím, do k***a, já se na ní těším, jako. Dobrý den. To není dobré, na televize na ní. Na televize stačí jednou za život. Hodní váhu beru, tady to mají křivé. Ten biliár mají křivý. Oni nemají moc dobrou váhu kvalitní, takže si to vyvážíme sami. Uvidíme dneska. Šmatlávu robu, tak jsem je pěkně fotografovat, ani starou bábu. Šmatlávu, jde. Ty to je hrozné. Jde? On ti dá asi ještě jako poplácat, ne? Poslední, jo? Už jsou tam na chystání všichni, drží mám palce. No, jdete s námi? Nemůžu. Jak to? Já mám dneska na starosti, která drží mám palce. No jako jsem plný očekávání, přejím výhru. No. No tak uvidím, jak to tam dopadne. Doufám, že dobře, budeme držet palce všichni. Bude to super, vyhraje. No, mám trému. Mám trému za ně teda, jo. Hrozně bych jim přála, aby vyhráli. Přeju jim to opravdu ze srdce. No já si myslím, že to teda vyhrajou. Ale jsem nervózně víc než oni. Tak jako určitě to musí vyhrát, to by jinak nebyli oni. Je to tady. Ano, Baník. Ano. Čau. Dobré. Já nevím, Láďo, já ti nevím, já nesoutěžím naštěstí. A to nevadí, to se vlezete. Pan asistent režie, ano, už taky z toho nervózní. Tady je to baskubánské tanečnice, drží palce snad nejvíce, sambo, rumbo, radným tankem, vládní Honzo, tanec stáge. To jsem já! On to udělal! Ale je to doma, ano! Jsem starší od 10 roku. Jo, taky dobrý. Jo, ty jsi byl taky dobrý, ale. A já jsem dobrá, pras. A to video jsi byl dobrý. Venku už, čeká venku. Tak babi, je to doma. Je to doma! Je to tady. Postará vytáhnout.
Fotky udělám. Fotky mám. Moment. No, vracíme se se štítem. Vítězství Příbora nad celým světem. Jupi. Jak je to bude? Super. Mamka teďka brečeli, bracha možná taky. Úplně, já jsem nebrečel, já jsem to vydržel. Nevím proč. Tak bylo to super, ale byl to hrozný nervák. Hrozně jsme jim fandili, drželi palce, troubili, řechtali řechtačkama a pokřikovali a prostě všechno a Honza to udělal, takže jsme hrozně šťastní. No, bylo to strašně zajímavé. Jsme plní zážitku, fandili jsme, drželi jsme palce a ty lichovi byli úžasní. Studio bylo pěkné, světla svítily a všechno klaplo, tak je to skvělé. Tak to máme za sebou teda, no. A jo, dobré, no. Vyšlo mi to dobře ta poslední teda. Jako bylo to štěstí hodně, fakt. Byla nervozita, byl jsem úplně mokrý, ale... Ta poslední, ta byla úplně přímo, jako šťouchnout rovně a bylo to tam, no. A je to doma, no, byla dobrá atmosféra, všichni řvali a všechno tam padalo na nás a všichni brečeli a dobré, jako. A on to třikrát vyhrál se mnou, jak jsem tam seděla. A říkám, vidíš, tak ty to vyhraješ. A starý Tylich se mě ptal, babička, vy jste věděla, že to vyhraje? A říkám, věděla. Tvařil se jako úžasně, byl jako profesionál, vždycky si to proměřil, potom si šel utřít ruce, zase si to zkontroloval a už chtěl šťouchnout kouli a znova si to šel jako zkontrolovat. No, jako vypadal velice dobře u toho. Vždycky jsem mrknul jedným očkem po mně, bo já jsem tam kusek od nich seděla a co já jsem mu předtím řekla, Honzíku, klidný, drcaj pomalučky do těch kuliček, víš, ať nemáš hodně silné rány a budeš vidět, že ti jedna po druhé bude padat do té důlky, fakt. A všecko mu tam spadlo. To bylo jasotu, to jste ještě neviděla, fakt. A ty děcka všecky, ju. My jsme to měli domluvené, že jako budou dělat, ale oni nakonec nedělali rámus teda. To bylo domluvené, že po jednom šťuchu do díry vždycky, po dobrém šťuchu, no. A oni nakonec až u té předposlední řvali a u té poslední potom hodně, no. No, úžasné. Nemám slov, bylo to super. Prostě jak tam ta poslední koule spadla, tak to bylo něco teda. To jsme byli úplně, já jsem vůbec nevnímala nikoho, jenom slzy mi tekly a prostě fakt skvěle. Všichni křičeli, to bylo prostě atmosféru vytvořili perfektní. Teď ty ohňostroje tam, jo, protože to tam vybuchuje. No super. A vy jste ho si potom vycpali a postavili někde? Tak jsme tady. No. Už to za náma. Dobře. Dopadlo to dobře. V pohodě, příště jdeme zas. Máme už cvik. Těší ho něco, ano. Ne, to zase tak nefrajeř. No. Dalo se to. Výborné obecenstvo bylo, tam musím říct, že Příboráci jsou fakt semknutá skupina, perfektní publikum bylo. Uvidíte, 29. května, to uvidíte přímo. Televizi. Detektivka Fletcherová je hadra teda. A Hitchcock ten taky. Takto expozice chce vlastně ukázat Sigmunda Freuda trochu v jiném světle. Sigmunda Freuda, jeho vzpomínky na Příbor
a také Sigmunda Freuda a jeho tvorbu, ale takovým způsobem, aby návštěvník pochopil, v čem je vlastně ta jeho velikost. Je postavena na emocích, na pocitech. Všichni příboráci ví, že Sigmund Freud zde pobýval pouze něco málo přes 3 roky a potom i s rodiči otce odstěhoval do Lipska a následně do Vídně, kde strávil většinu svého života. Zemřel v Londýně. Hledali jsme veškeré možné poznatky o jeho pobytu v Příboře. No a nakonec jsme došli k tomu, že velice pěkně vzpomínal na Příbor, už když měl pokročilý věk. A tak nás napadla myšlenka využít knihy pana Kroutvora a Vladimíra Jiránka Humor a psychoanalýza a prostřednictvím animované postavičky pana profesora Freuda vás přeneseme do období druhé poloviny 19. století do Příbora a následně vás samotný Sigmund Freud provede svým rodným domem. To je naprosto geniální nápad a kéž by spousta dalších měst přišla na něco podobného. Ne, že by každé z nich mělo Freuda, ale Máleckoho a myslím, že to, co dělá Příbor, by mělo být dobrým návodem, dobrou inspirací pro další místa. Málo vzpomínáme na své velikány a je to strašná škoda, je to k neprospěchu nás všech. No a mi se to líbí jako hodně celkem. Tak je to tady sympatické a má to takový ten historický nádech. Šuplíky jsou zajímavé. Tak jako dobré, no, je to tady pěkné, je to pěkně udělané, líbíš mi to. Myslím si, že je to celé muzeum připraveno tak, aby se líbilo zejména dětem a aby implantovali už do dětských zážitků, kdo to Sigmund Freud byl. Já jsem rád, že památka, která nepatří k těm největším, je v takovémhle stavu a já si myslím, že tady ukazuje město, samozřejmě taky ministerstvo kultury, jestli dovolíte, že je potřeba určité památky dotahovat a především památky, které mohou pomoci některým sídlům, městům, obcím. A já mám pocit, že tady se to podařilo rukou společnou a hlavně mám naději a věřím, že to sem přitáhne turisty a to je pro město strašně důležité i pro jeho obyvatele. We're going
Olšany Open, atraktivní akce, která každoročně přiláká na jihomoravskou farmu Bolka Polívky tisíce návštěvníků, měla letos jednu kuriozitu, která přímo souvisela s naším regionem. Startu první valašské rakety CERKA se účastnila pánská taneční skupina Direkt z Kopřivnice. Kromě kopřivnických borců se představil cirkus Jojo, řada kapel i silák Zekon, kdy se kromě chroustání žiletek nechal přijet osobním vozem a byl jmenován valašským ministrem komunikací. Valašskou raketu do kosmu vypravila skupina Direkt. Už v loni zaujali valalaští mužereti svým vystoupením, které se vymyká běžnému pojetí tance. Při jedné pasáži došlo k politování hodné události, kdy tanečníka bodla vosa a pomoci museli i zdravotníci. Ale onen vosí námět se stal inspirací pro letošní taneční vystoupení v Olšanech. Chlapci nastoupili na startovací plochu za zvuku písně Dů vosičky dů a předvedli rituální tanec kosmické vosy VV777. Hvězdné městečko tam bylo, to jsme postavili my. Bylo to v duchu vlastně takové té doby 60. let sovětské kosmonautiky. A kromě našeho hvězdného městečka tam byl velký cirkus. To nemyslím jako, že my jsme ho tam dělali, ale cirkus Jojo a další atrakce pro turisty, návštěvníky. Naší atrakcí bylo vystoupení první let valašské včely, jak říkal Bolek Polívka ve svých bolkovinách, ale byla to vosa, která původně píchla Gagarina do hlavy a na toto jsme udělali vystoupení let první valašské vosy, valašské vosy do vesmíru. Direkt SMO má takovou, to je taková amorfní hmota, protože když vystupujeme, já nevím, na plese, tak je nás pět, ale když nás někdo pozve na Strahov, tak jsme schopni dát dohromady až 150 tisíc lidí. Úkolem posádky v raketě Matoušek Polívka bylo zachránit švestku neboli trnku pro budoucí generace. Na zemi totiž hrozí její likvidace a tudíž i zánik všeléku, tedy slivovice. Dým ze startovacích trysek naznačoval, že se raketa vznese. Bohužel se operace nepovedla. Posádka však nestratila naději a start se uskutečnil později, ovšem bez asistence diváků. Léto 2002 pro Bolka Polívku neznamenalo jen přípravu na start rakety CERKA do vesmíru a záchranu švestek před stále se rozšiřující nemocí Šárka. Známý mim a především herec měl plno i jiné práce. No je sice léto, ale my začneme 7. srpna točit s Janem Hřebejkem film, proto jsem pousatý, budeš tam v tom filmu dohrát sochaře z roku 84, takového strakatýho kocoura, jak je vidno. No a potom chystáme premiéru s Milanem Lasicou a s Dodem Gombárem, kde budeme na jevišti já, Milan Lasica a naše představy. No když říkám naše představy, tak to je to, co se týká autorského divadla, že vlastně že mluvíme o tom, o čem zrovna v tom okamžiku chceme mluvit. Bude to o smutku, bude to taky o stáři, bude to o lásce, jako všechny představení. Takže hodně lásky, pane Polívka. Ano, to je dobrý, hodně lásky. A i tobě, a i manželovi tady.
číslo úžasné, jak sám Zekon přiznává. Má odkoukáno od Franty Gocorka, je to úžasné číslo, největší číslo, co může být. Přátelé, to je, ano, to je rychlá operace páteře. Hrudní bych řekl přímo teda, opravdu. Perlík pořádnej, dívejte se na to. Velký potlesk! Železný rekord! Tak, já ze sebe vypustím přečetej vzduch. Kdybych si prdl, to se nesmějte, jo? A je to tady, přátelé! Velký obrovský potlesk!